A jakou máš čepici? Tady ukazovala mi fotky. Tak ale něco. Táta. Mě bolí ruka. Nevím mě si stěžovat. Pokazíš mi můj YouTube kanál. Co? Chceš? Alebo jenom 3 lajky? Nevím teďka. Bára zase čepice na nose. No, ještě děláš na světlo. Dolu čepicu úplně. Jo? Je srdíčka. Nebo tu? Jak jsme ní počkali. Kde jste darovala? Máš 30 valesí? Veterán. Jo, a skoro už někdo. Ta paní je teda od nás zkazuje. A je tam jedno. Nechci. Nic. Jo, tak to bílou čepici. A tam to převedla. Vážení rodiče, my jsme vám chtěli dneska poděkovat za krásné letí. Touto slavností jsem hrozně ráda, že to zvládnu.
já bych chtěla touto cestou poděkovat hlavně úžasným kolegyním, kteří s tímto nápadem přišli udělat místo tradičních besídek tuhletu akci. Takže výsledek vidíte zde a ještě uvidíte. Než předám slovo paní učitelce, tak vám chci popřát krásné Vánoce. Užijte si je v klidu a v pohodě, které kolem nás už moc bohužel není, ale já věřím, že touto akcí si ji navodíme. Děkuju vám. Tak já vás tady taky vítám, já jenom krátce na začátek. Máme pro vás připravený 4 písničky a začneme jednou krásnou básničkou. Ahoj Petře, já jsem na dětský vesnice. Můžu zavolat později nebo zítra? Jo, dobrý, čau. Po práci a jdu na Dělej. Naše
Je prosinec a vrabec prosí. Skutuší, ale skončí, klapky nosí. Lámpa vůbec neuší. Zpívá včera. Nebo tváří se tak. No. Tak, teď nás čeká poslední píseň našeho dnešního vystoupení a chtěli bychom vás poprosit. Máme tady několik kamer, takže si tuhle poslední píseň nemusíte natáčet každý zvlášť. A místo toho radši zapněte našim malým velkým hvězdám baterky na vašich telefonech a vytvořte jim tady hvězdnou oblohu. Děkujeme. Funguje to. Děkujeme za krásný potlesk. Mě to úplně dojalo, ty vaše hvězdičky. Nejen ty, které jste vytvořili tady, ale hlavně ty vaše malí. Takže já vás poprosím ještě jeden obrovský potlesk pro vaše děti. Velký potlesk, jak už říkala i paní ředitelka, si zaslouží i jejich paní učitelky. Holky, já vám děkuju, bylo to krásný. Jsem na vás moc pyšná i na ty naše malé dětičky. Po zahradě najdete stanoviště, inspirované vánočními tradicemi, takže se u nich určitě zastavte. Máme tady polibek pod melím, budeme pouštět lodičky po vodě a tamhle v tom velkém osvětleném stanu
najdete drobné občerstvení, které si pro vás připravil Moody šéf, květinářství Peťule a naši provozní zaměstnanci, takže jim taky moc děkujeme. Děkujeme kapele Kix Rock za ozvučení a také bychom chtěli poděkovat firmě Decolet a Adamu Černému za osvětlení naší školky. Děkujeme, že jste tady s náma byli v tak hojném počtu a naladili se s námi na ten předvánoční čas. Chci vám za nás, za všechny popřát krásné Vánoce, klidné Vánoce a do nového roku hlavně hodně zdraví vám i dětem a pohody.